firmou Infinity jsme začali pracovat před 9 lety, určitě, kdy jsme začali hledat prvního dodavatele na software, který bude sofistikovaný a bude splňovat naše představy rozvoje společnosti. A tehdy jsme zvolili systém, který se jmenoval XAL. A tento systém jsme využívali 7 let a pak jsme začali přemýšlet o novém systému, přechodu na novější systém, protože systém XAL přestal být podporovaný vlastně společností Microsoft, takže jsme vyzvolili AX9 a potom, co jsme rok měli naimplementovaný tento nový systém, jsme přešli na AX12 a je to vlastně náš společný projekt s Infinity a s Microsoftem na odladění tohoto systému v podstatě ve východní Evropě. V čem vám tento systém pomáhá? V čem vám Infinity doneslo nějaké to řešení? Přínos Infinity bych viděl v oblasti sebereflexe. Zaměření se sám na sebe a přezkoumání postupů, tak aby vývoj tohoto systému nebyl nákladný doprogramováváním, nebo že aby se využívalo už těch zkušeností z Ameriky, kde vlastně tento systém byl vyvinut, aby jsme se zkusili podívat, jestli i my, Evropané, umíme pracovat podle amerického programu. Takže toto já beru jako ten jejich největší přínos. Jo. To, že jsou kvalitní, spolehliví, jo, že drží slovo, to je samozřejmost, protože jinak by na tom trhu nemohli být tak dlouho, tak jak jsou. Jo.